Od 1. květnového víkendu je opět otevřená Janská kaple. Přes 300 let stará památka ukrývá vzpomínku na krvavou prusko-rakouskou bitvu u Trutnova v roce 1866. Malé vojenské muzeum v kapli nabízí řadu exponátů. V podstatě jsme jenom otevřeli dveře a rozsvítili. Budeme mít otevřeno od začátku května do konce září, vždycky o víkendech od 14 do 18 hodin. Během prvního prodlouženého víkendu, kdy kaple zahájila letní sezónu, sem zamířili desítky lidí. Většinou jsou to Trutnováci a lidé ze širšího okolí. Přišli se ale podívat i Američané. Z pravidla sem za ten rok přijde asi 1300, 1200, to různé, loni to bylo 1275 lidí. Nejvíc asi zajímá rozdíl mezi pruskou a rakouskou flintou, takže to tady ukazujeme a proto máme tady připravený takový exponát, nebo exponát vlastně funkční zbraň. Klub vojenské historie chystá na červen poprvé dětský den s vojenskou tematikou. Děti čeká stezka s úkoly. Začalo by se 4. června ve 13 hodin u památníku Gamlenze a obešlo by se po části naučné stezky až na Janskou kapli, kde by byl cíl. Zatímco Janská kaple už je otevřená, památník generála Gamlenze a přilehlý kiosek zahájí sezónu později, a to 15. června.